OK. Pomalu se zlepšují ty moje stavy, vzpomínám na časy, kdy jsem byl mladý, někdy jak vítr chladný, pojď ke mně baby, vím, že můžu tě hladit, takže dívám se na ní, musím se soustředit, není čas vypnout, vždy si když někam přijdu, tak pípnu, zdravím tě já s mojí vlastní hymnou, faku všechny drogy a hlavně piko. A já že do basu foukám mi vítr, nejsem žádný sígr, ale někdy řvu jak tygr. Dívám se ti do očí, dělám první, poslední, nezastavím se, ale nakonec si posedím. A když je venku náledí, já brečím, dojetím. Ale já zavazuju si tkaničku, že potkal jsem tam Aničku. Doma okulizím věci, mám prázdnou poličku. Venku mě zvou na další honičku. Kamaráde, to mluvíš o sobě? Ne, já jen kontroluju blok. A tohle bude tam ten největší skok, takže ruce v bok, skáču do bažiny jako mlok. Přesvědčil jsem se, že to, co vložíš do hry, se ti vrátí. Čas se krátí a biči se klátí. A taky, že život utíká jak festína. Kolem mého krku je kámo Palestína.